Brejde diváci, tady je opět Libertor Series s Minecraftem a tentokrát tu máme naše první video, no takže to nejsem opět, ale máme tu první video z mapy Closer to the Edge. Ano, tady vidíte, je to moje první video z Minecraftem, co jste říkal. Jo, máme lapisu, to máme. To je start. To bylo celkem snadný. Nic. Texture pack nepoužívám, ani nevím proč. Já jsem lama. Já to bude milion dislikeů takový, jo, což lamo, bylo se mi tohle, zase ještě horší než mám. Tak, ne, nemyslím to tak, že by byl jen špatnej. Ten byl jsem nějakou hrál, to je jedno. Jo, asi to nehrál na správnou verzi, na jaký to má být. Takže se asi omlouvám. Ale to doufám, že vám to nevadí. Nechci bych spadnout. I když zase tak špatný nejsem, no. No, takže tohle mapu bychom měli vyhrát během chvilky. Protože to můžeme utíkat. Ale pokusím se to failit. To jasně. Já pokusím se nefailit. Já jsem rovnou skočil dolů. To je otázka. Počkejte chvíli. Tak, to by bylo, já si nepotřebuji nic vidět. Jo, aha, tu. Aha, zase dadu. This way. Chtěl bych spadnout. Ale ten to hodí. To bylo nějaký slavný. Mám televize. Ach jo. A je, já snad nezamknu. Jo. Teď snad. Já si radši zapnu far. Jo. To je správně, dobrý. Ten si short. Televize. This way. Jako... To jsem failnul. Takže to se omlouvám. No. A já jsem nahoru. Jo, pokud by někomu viděla to video zvukem, tak se to se omlouvám. Byl to jen takový, protože... Vidíte, jak jako... Aha, tady je velký. To jsem se nevšiml. Já nevím, proč se mi se to nějak loaduje. Ale magikát. To skočím. Jsem kecátlet. Ano, ale... Protože vím, že to je na tuto verzi, na starší verzi, tak vím, že to můžu skočit všechno, bez běhání, ale teďka ne kudy. Piston. Říkáte, že to je piston, když Band to hrál, na verzi, kdy jsem neběhala, a to byl přidá. A verzi, kdy se, a piston byl přidá, a verzi, kdy se běhala, to je nějaký divný. Ale nevím kudy jít. Aha, takhle. To je chytré. Jo. Já nevím, jestli se to tak nemá. Nemá. Jo, má. What the fuck? Jedu. To je Mario Kart.
Co tady? Jo, tady někde... myslím, že jo. Myslím, že tady někde je... Tak. Jo, tady chybí sklo. To skočím. Tak ne. Tak další fail. Už jsem našel. Ale ten, co... Tento blbost. Cože? Sky? Jaký Sky? Žebřík. No, uvidíme to. Je tady taky žebřík? Tak možná tam, já nevím. Lol. Já fakt nevím. Ale myslím, že jo. Já vypadá to, že jo, protože jsem já ještě nebyl. To skočím. Coolest screen. Lol. Ještě neříkám jenom lol, protože je to trapné. Ne! Počkat, já nevím, jak to udělat! Takže je tady odsaď. Ne, tyjo, jak? Já se asi stanu smart movie, protože já nevím jak. Já si to klidně zdržíme dolů. Teda v off-screen. No! No tak nemusím. Co je tady? To doufám, že já to můžu. What the fuck? Co to? Jeď! Jo, dobrý. Zvláštní. To je všechno. Oh. To je spadl. To je zvláštní. Jak na to koukám, tak jsem dost vysoko. Je jako takhle. Já nevím, to jdu správně. Oh. Já nevím. Jsme to přijít. Jediná výhoda. Jo, teď nějak takhle. By se to mělo vyskat. To. Jak? Ne. Já nevím. Jako jsem jako dostat, jako. Počkej, já jsem tam. Far. Takže, a já fakt nevím, kam jít. Jakože by... Tam? Jo, vypadá to, že jo. Tak já jsem už byl zase píní. Někdy si budu rychlejší. Jo, takže já měla jsem se ten fail. Jak se nevím, kudy jít? Znáte mě? Znáte. Ne, mě nezná. Jsem takový Batman.
Já nejsem Batman, to bych vám mohla, ale kdybych řekl, že jsem Batman. A já jsem díval nelžu, teda, protože těm divákům, kteří mi dávají zvlášť. To jak, ale těm bych mi nelhal. A teďka skočím! A přežiju to. To je rážený stran. Takový, že to je stran, ale... Zrovna krutý světe. To přežiju. Kory teď? Jo, dobrý. Ale já jsem šel. Co to? What the heck? LOL. Vypadá to, že se blížíme k cíli, protože to jsou nekoneční schody, které vedou až nahoru. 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 Co věří? Ne, to nevyskočí. Tak nic. No, ale ty baráky jsou tam pěkně vysoký. A pěkně vymakaný, takže... Pokud to nekopčil... Je to samý. Tak, no jako gratuluju, jakože jsi zkoušel takovou práci, a pro mě to určitě kopčil, protože jak bude práci taky lama. To je jako nic, jo. Cože? To je trolní Albertola. Pokud tohle není diet. Fakt nevím. Ne, tam jsem byl. Ach jo. Teďka tento jsem přestávka, tak jsem si dostal sem. A to je podle mě finish, ale já nevím, jak se tam dostat. Počkej, co by se stalo, kdybych skočil sem to takhle dolů? Já fakt nevím. Aha. Ne. Tak já vím, omlouvám se za to. Protože už možná vím, jak to mám dělat. Já ten nějaký fail. No počkat, tak já to udělám tak, abych to měl poctivě. Počkat, bota. To okamžik. No. Tak je to, tak, vidíte, tak jsem se ještě ztratil, jo. Takže průvodištěm. O kterém jsem se už ztratil. Takže se ztratil v průvodišti. Já vím, jak takhle. Tudy ne. Já jsem to už věděl, že tudy ne. Jsem to úplně tušil. Úplně. No, já jsem to věděl, ale... No, myslím si, že jo, ale... Věděl jsem to, že to bude. A já jsem tu. Oh, láva.
To šlo snadno. Pepítky moc šanci nemají. O, dobro. Level. Co je tam napsaný? Level A. Tak. A tak já si myslím, že to mohlo stačit. Teďka radši vyspím. Tak. No ale to je celkem vtipný, že si spojím na pláče jako zombies. No, jde pot. Jo, Bonsoy. Co? To je divný. Já si to dá dostat. Ale jak teď? Já nevím. A podle mě bych měl nějak vyvěsat ten plot. Voda. Už tak. Já podle mě bych měl vyvěsat ten plot. To já nemůžu. Trošku zase trochu trajdem. Proč rainbow, ale prostě vidíte, to jinak nejde. Prostě zkuste si tu mapu zahrát na svém kompu. Díky, já nevím, co máte. A prostě uvidíte, že to jako nejde přeskákat. Ale tady já mám v těch videích vždycky takový trapný ticho. To mám skočit. Co se střelo? No, jdu zpět. Skáču si. Jdu nahoru. Ten sapling musím jít do nás. Ježíš, to je výška. Stevera, to se radši začít nebudu, protože se znám, že já bych spadl. Jump. Já mu moc teda nevěřím. Mrak! Jezdí nebo ne? Jo, jezdí. Budeme zasaženým mrakem. A ty tu nás namourá. A jsme v mraku. Ale co? Takhle se vypnu. Já to riskuju. Jsem se letěl, to byla láva. To třeba tady. Ale počkat, když spadnu, tak se utopím v lávě.
Já jsem to neviděl, co jak našvindluje trošku. Jako se. A to jako nelžu. Pokud si myslíte, že lžu, tak dejte like. Pokud si myslíte, že lžu, dejte také like. Uf, ale spát. Asi protože můžu běhat. Což je lepší. Už to nechtěl spadnout. Takže myslím, že time to mine. A! Ten sapling tam doručen s nasazením života. Ježiš, to bude zase, víš. Jo. Tak. Je. Sakra. Uf. To bylo těsný, tak teď jsem se vážně bál. To nic, tak já to teda vylezu. Lezu. Ale cíl. No, ne cíl. Naskočit nahoru nebo dolů? Vypadá to, že dolů. Ale já skočím dolů. Kdyby se netrefil, to by se fakt našlo. Vypadá to, že tady bude už konec. Ale to moc hezký, tady bych klidně bydlel. Please drop. No, ne, tady někdo bude skončit. Co je tady nic? This way. Really? Jo. Tady je hodně, že nám... No, že... A co tam ty, jak se mi to tu neseká v tomhle hezkým. Víte, mimo provoz. Ok, tak musíme jít tou těžší cestou. To je. Tak schoda. Ten byl asi ne. I když možná jo. This way. Ale co? Já majiteli věřím, ten by mě neobelhal. Já se spadnu na nic takého teďka. Až zase budu ubývat, tak to neklonu rozdíl. No, teďka prostě dám na chvíli. Co? Tak já se to dostanu off screen. Takže jsem zpátky. A to prostě nejde tam skočit. To prostě nejde. Takže nejsem znovu provádět. Musíte to kupnout. To není podvod, ale využití času. To jsem všechno z glowstone, aby mi to svítilo. Protože... No, takže ale už je... Že mám trošku čas, takže ještě nebude asi hodina. A dejme tomu, že už jen 50 minut, než to dokončím, takže tady čas vypadá, že je hodně nepravná. Rozmysli.
Prostě tam se nedá skákat. Takže to je pak naprd, jako. No, to je jako dost naprd. Oh! Hej, to jsem nevěděl! No, tak to jsou pěkný cheaty. No, lol. Ale já už toho nechám, pokud to je finish. Kde já si takhle cheatovat trošku dobře. To nebylo ošklivý, to bylo hustý a hezký. Tak jsem to vykoumal. Ale vypadá to, že to jde na chudu. Tak to je to lepší. A tady už jsou schody v pořádku. Tady už nemusíme napsat jako celé. To nedám. Nedám. Ne, jako nedám, ale ne, já to dám. Oh. To bylo to jasný. Don't teleport to that just go from the portal. Kde máte portál? Wrong way. Tady je to taky hezký. Tak co tady? Jestli to na konci napíšu wrong way. Thanks for playing. Tak jsme to dokončili, tak jsme to se dobrát. Myslím si musel na práci. Pará! No, tak to vypadá, že jsme dohráli hru. Hru. Mapu. A děkuji, že jste ji sledli do konce. A na závěr skočíme dolů. Jako